Mým hostem je dnes herec pan Viktor Price. Vítejte ve studiu, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Opravdu už se nestane žádný zázrak a já neuvidím Viktora Price v divadle? V jakémkoliv divadle? No, se říká nikdy neříkej nikdy, ale já jsem řekl jako už nikdy. Uh -huh. Takže bych se nerad chytal za jazyk, já nevím, za pár let, ale skutečně život je takové, jaké je, takže je velmi relativní a uvidíme. No. Mm -hmm. no, vy jste říkal, když vlastně jste dohrál to poslední představení, zakázal jsem si sentiment a naplno mi to možná ještě ani nedochází. Dojde to člověku už třeba v, po několika měsících? Ne, nedojde. Mně to nedochází. Mně ten sentiment ku podivu se vůbec nedostavil, což bylo pro mě největší a nejpříjemnější překvapení. A jako myšlenka na divadlo spíš, a teď se divadlu omlouvám, jako vůbec, jako tálí, jako takový, že mě neláká. Respektive ten stres, který jsem po každý měl, ještě dochází ve snech, hruzo strašných hereckých snech, kdy máte propocený pyžamo, nevíte, kde jste, nemáte kdy Žádný telefon, žádný spojení. Nevíte, o čem hraje, v jakém jazyce se hraje. Dokonce ani jaký to je text, nikdo vám nic nedá, vystrší vás. Takže tohle to se mi pořád zdá, to znamená, že to dochází v této formě, mm -hmm. ale netoužím potom ani v té formě reálný, ani v té snoví. Teda. Hmm. To je zvláštní, když herci mluví o hereckých snech, všichni to mají úplně. Já jsem snad ještě nezažila jediného herce, který by v té či oné podobě takovéhle představy Opravdu? v noci neměl. Hmm. Tak tu jsem netušil, ale jsou zase typy, který jsem poznal na cestě divadlem, moji kolegové, dobří někteří, veselí, takže ty, myslím, si spějí úplně klidně. <laughs> Jak jste mluvil o tom stresu, co vlastně způsobuje největší stres herci v tom divadle? No, domnívám se, už jenom ta skutečnost můžu prozradit kolegu, který mě řekl, když se ti ráno objeví neuroza žaludku a píchne tě kolem žaludku, že večer hraješ, tak to je špatný znamení, měl bys toho nechat, řekl to Josef Abraham. Mm -hmm. A já jsem ho začal časem velice chápat, ale stres způsobuje nejvíc asi ta otázka té odpovědnosti, teď nechci mluvit v nějaký v nastřádce, nějaký, v nějakým afektu, ale já jsem měl vždycky strach z toho, abych, no, je to úplně prostý, obstál jako. Ale obstál tak jako v té míře, na kterou byl divák zvyklý. My jsme o tom mluvili teď před tím rozhovorem, že se jedná o takový standard, ale já jsem ten standard nikdy jako nechtěl splnit představení a odejít. Já jsem prostě se snažil být, dobrý. No, ale to, co tomu předcházelo, to, že člověk byl půl, druhýho, půl druhý, půl hodiny před představením v šatně a tam se trápil s textem jenom, aby, aby neměl nějaký lapsus, to byl sám o sobě stres. Ale musím tady taky vzpomenout na jednu věc, na jednu takovou hezkou a přitom nostalgickou vzpomínku s panem Vlastimilem Brodským, kterýho jsem jednou v půl páté potkal na chodbě oblečeného v kostýmu a procházel se a s hlavou mezi ramenama si opakoval text a já jsem říkal, Ježíš dobrý den, mistře, co tady děláte? A on říkal, no, jsem tady v divadle, čekám na představení. No, na to si Zvyknete a vy si na mě jednou vzpomenete. Bylo to tak, samozřejmě, strach, strach, obava. A ty největší herci, který já jsem potkal, i to byl Václav Voska nebo větší kolegové, další, trpěli tímhle tím, samozřejmě. Hmm. Jak si člověk je schopen odpovědět na otázku, proč to dneska večer nevyšlo, i když udělal maximum? Protože věřím, že každý takový moment má, kdy odejde z té práce a říká si všechno jsem udělal, proč to nevyšlo. No tak samozřejmě možná i v tom je kouzlo divadla, protože když se to sejde, to znamená, že ten ta protistrana i ta, co stojí na tom jevišti, si ten den takzvaně sednou. Jo? a je to i v tom, jak se říká dneska nastavení, je to v hlavách, jo. Takže když se to setká, to publikum s tou energií, teda je vyštní. No tak to asi sedne, ale je tolik, já bych řekl, že je tolik ukazatelů a tolik podstatných věcí, které v tom hrajou roli. Je to ve vzduchu, zkrátka. Hmm. Je to v atmosféře, je to neovlivnitelný. Někdy prostě se snažíte a věci vyzkoušený prostě nefungují. Mě by zajímalo, jaké to je, když do toho zasáhne režisér, protože o režiséru Dudkovi se říká, že občas chodil se podívat na ta představení, jak mu sedí v úvozovkách. A vám se přístalo, že jednou během přestávky otevřel dveře do šatny, nahlédl dovnitř a říká vám, takhle to chcete hrát, a zavřel dveře. Já už bych do té druhé půlky jako herec nikdy nenastoupil. No, já jsem z něj měl velký respekt, ale řeknu vám, že to splnilo účel v tom, že v podstatě vám dal najevo, že to je špatně a vy jste musel přemýšlet nad tím, proč. To znamená, že nebylo třeba dostat připomínku, ale byl to takový sebespit, sebereflexe. To znamená, že člověk nějakým tvůrčím způsobem musel zapracovat a řekl si, prostě, jak je to možný, co se děje, co jsem udělal, co jsem neudělal a tak dále. No a Takže to v tomto. Bylo cený. To vás musel znát, protože někdo jiný by se položil. No, on Třeba. mě znal velmi dobře, protože on byl, měl sarkastický humor a to na mě docela fungovalo a já jsem potom, když už jsem se osmělil a poznali jsme se při práci, tak jsem se mu snažil nějakým způsobem parírovat, ale nebylo to možné. Takže ten respekt zůstal do konce jeho dní. No. Jak vypadá současný ferman Viktora Price? Takový ten, co vysí někde na lednici nebo je v nějakém notýsku? No, já musím, i protože jsem v rádiu, říct, že jsem vděčný za práci, kterou v rádiu mám, protože je docela kvalitní a rád prostě celý život do toho rozhlasu chodím. A stalo se to spoustě herců přede mnou. A znovu zmíněný pan Brodský rádio miloval proto, včetně Josefa Somra, že v podstatě s posluchačem byli po spolu, ale neměli právě tu děsnou sílu toho hlediště. Že jo. Takže byli jaksi komorní, ale přitom sdělovali nějakým způsobem posluchači. A tak můj firman, abych se k tomu vrátil, je občasný, není pravidelný, což mě velice vyhovuje. Je v rytmu pozvolnější, nicméně čekají mě nějaký rozhlasový práce a čeká mě dvakrát televize na jaře a na podzim zase ve formě takových těch detektivech od autorky Proškové a Jana Klintlová to, to přepsala. To ližaře... Ano, to je vždycky o ližařích, o básnicích, aha, o, aha. O, o rybářích a tak dále. Je to taková klasická česká česká detektivka, kde neteče krev, kde se nepřevracejí auta a tak dále, nic akčního. Musím říct, že tenkrát to mělo velkou sledovanost a snad proto to do výroby přišlo zase. Tak na to se docela těším s Lucí Bělohradskou, ale ten můj denní režim je pozvolný a takovej pro noviny ráno a tak. <laughs> Pojďme ještě k rozhlasu. Vy máte naskoušenou hru Michala Lázňovského Fata Morgana, která bude mít koncem března premiéru. Děj hry je situován na parník, který vyplouvá do New Yorku. Věci se komplikují. Je 7. prosince roku 1941 byl bombardován Pearl Harbor a ti cestující, ty čtyři hlavní postavy na tom parníku, nevědí, co bude dál. Blazeovaného Darmošlapa hrajete vy? To je hezká role, myslím si, co se na tom parníku stane. No, tak to já nechci prozrazovat. Ale víte, je to, já jsem, když jsem to četl, tak je to podobenství. Já mám pocit, že ta loď je vlastně prostředí naprosto vydělený z jaksi událostí, které se dějí na břehu. Je to země nikoho a jednotlivý typy lidí a jednotlivý osudy tam naplňují svoji vizi, ale i svoji jako osobnostní podobu, jako ty charaktery se odhalejí, jako v každý, bych řekl, Situaci. No, a to je e, příběh čtyř lidí, kteří v podstatě jsou v latentním nebezpečí toho, že může být loď bombardována nebo. E, e, e ponorkama a tak dále. A každý se chce nějak téhle kritické situaci přizpůsobit a jeden dokonce mění svou identitu, vydává se za mrtvého a tak dále. Je to to, z čeho by člověk mohl mít strach, kdyby se ocitnul v podobných situacích, to znamená, není třeba být na lodi a mít strach z ponorek, ale asi být na, tomhle současném světě a dostat se, nedej pán bude nějaký kritický situace, abychom odhalili svůj charakter. Mě zajímá ta práce. Kolik přípravy taková rozhlasová role darmo šlapa třeba obnáší, když člověk vlastně má ten komfort, že jako herec může mít ten text před sebou? Já si strašně vážím toho, že i dokonce v televizi, v případě Lucie Bělohradský, se ta záležitost zkouší, tak jako to bývalo prostě. Že se dají nějaký mantinely, určí se to, udělá se nějaké pudory s věcí a tak dále. A teď, že se zkouší, nebo e, zkoušela i tato hra že pan autor Lázňovský k tomu své řekne a řekne k tomu režisér a sejdeme se a vlastně nezačínáme z nuly, nestrefujeme se ve studiu, prostě do té podoby eh, už máme jakoby připraveno. Je to tak, že Viktor Price si nejdřív přečte ten scénář, řekne ano, já to budu hrát, pak si udělá představu o té figuře a potom ji teprve přinese na ty zkoušky tomu režisérovi, nebo už tohle vzniká společně s tím režisérem? No, to vzniká společně s režisérem. Samozřejmě člověk není vše věd a nějaký názor na to má, a to já vždycky říkám, že v tom je asi ten tvůrčí moment herecký, že jste spoluautorem, tvůrcem té věci. V tom bylo, by mělo být to herecké autorství, ne jako prostě slepě respektovat. Je to dohoda. Někdo z mých kolegů, tuším Robert Tamchy, na to byl, se vás ptal, co je pro vás v životě nejdůležitější. A vy jste řekla, si to bude znít jako kliše, ale láska. To je současný stav, anebo to je něco, co se člověku prolíná životem a uvědomuje si to, ať už je mu 30, 50 a nebo skoro 70? No tak já jsem myslel lásku obecně, jako lásku jako takovou. Přítomnost nějakého citu, na kterým jste závislej a naopak. A v mém případě je to láska třeba k dětem, k rodině, k ženě. Prostě má to širší, bych řekl, teďka rozsah, než třeba, když byl člověk v 16 letech a byl zamilovaný. Teď je to taková, jakoby, je to o vazbách, je to o citových vazbách, je to potom propojení třeba rodiny, toho, No tak láska je to, že si bez určitých lidí nedovedete představit život. Hmm. Jakou roli má na tom vašem žebříčku hodnot humor? Humor? Velkou. Hmm. Jo, první. <laughs> Řekl bych jednička místo. Ačkoliv si třeba lidi myslí, že jsem se vyskytoval v takových těch solidních postavách a tak dále, tak troufám si říct, že mám smysl pro humor. Moje žena je za to vděčná, i když se jí nechce smát. <laughs> Mnohdy a je to jednička, zvlášť prostě určitý druh humoru. Mám mm -hmm. rád. No, mě právě zajímá ten určitý druh humoru, protože vy jste. Téměř, když jsem se tak dívala na váš herecký repertoár, skoro ze dvou třetin jste hrál komediální role. Prvoplánový humor asi moc rád nemáte podle toho, co jste hrál, ale přesto dostal jste se někdy do takové té role utírání nosu židlí nebo jste, se vám podařilo se tomu vyhnout? No, já jsem právě s tím měl docela velkou zkušenost. Jestliže byl někdo korektorem třeba určitýho způsobu vnímání humoru, tak to byl právě ten pan režisér Dudek, ale prošel jsem, troufám si říct, to divadla ABC. V komorním se hráli, v zaniklém dnešním komorním se hráli vážnější věci, ale potom v kolem roku 70, v 70. letech jsem dostal velkou školu divadla ABC, kde to kleslo už do operetních prostě poloh. I když se tam hráli a byly tam první pokusy o muzikálový tvar, tak tam skutečně to, to bylo takzvané pokleslé umění. A já jsem dokonce kvůli tomu taky odešel z městských divadel po 15 letech. Hm. No, takže s tím mám docela bohatou zkušenost. <laughs> Mě vždycky zajímalo, jak se dá naskoušet komedie, když herec neslyší smích. No, Já mám s tím krásnou jednu vzpomínku na Ladislava Vymětela, právě velmi solidního a výborného režiséra Městských divadel Pražských. A ten působil taky v komorním divadle, ale musel odevzdat taky práci v divadle ABC, v tom veseloherním žánru. No A jmenovalo se to, kdo bere má za tři. A on měl takový krásný zvyk, že vždycky říkal, prosím vás, tady bude pauza, tady bude. Ne, ne, tady bude pauza, tady bude smích. Hmm. Nikdy tam nebyl, samozřejmě, a hrálo se to asi pětkrát. Jo. Takže jeho odhad byl velmi milný, ale právě, že je to loterie, komedie je loterie. Jsou to v podstatě vyhozené papírky s číslem, který máte chytit a zjistíte teprve s divákem, jak na tom jste. Pořád pro vás platí, že nejlepší komik je ten s vážnou tváří? No, já si myslím, že ten komentátor toho vtipu, to mrkání na toho diváka, teď jsem udělal vtip, teď byste se mohli zasmát, že to je naprostá zmílená. Hmm. A ty nejúspornější prostředky, to kdy se člověk nepodbízí a nějakým způsobem existuje, a to je ten krásný výrok Čeplinův. Eh, eh, Komedie je tragédie, která se udála někomu jinému, tak to obsahuje přesně ten postoj herecký k té postavě. Nebudu se podbízet, nebudu dělat a mrkat na diváka. Já, chudák, prožívám tohle, ale nechám mu to prostě vychutnat. Když si vezmu. Film, který je vlastně pohádkou, kde jste vytvořil postavu, která by měla být původně komická, hamižného správce. Tak se říkám, co rozhoduje o tom, že z toho filmu vzniknou hlášky a že se tomu lidé prostě po 25 letech budou pořád smát? No já jsem s tím, tím byl překvapený a každý rok bývám, protože ta pohádka snad se dostala na druhé místo za pišnou princeznu. A lidi mě často tedy říkají z toho glosy, nebudu skromný. teď v tuhle chvíli, některé, některé hlášky jsem si vymyslel sám, já nevím, na doživotí do konce života a tak dále, ale bylo to tím, že Hinek Bočan dal velký prostor tomu, aby jsme si tam vymýšleli a, a přinášeli věci, já nevím, ať to bylo s tím magnetickým, s tou magnetickou Magnetický jablko. a tak, tak dále. Takže to mě strašně bavilo a baví mě to do dneška, ale to, jak říkáte, ten odhad, jak ta pohádka dopadne a jakým způsobem se teda je bude zapamatovatelná, to je loterie. No. S Viktorem Prajsem se teď vrátíme do divadla. Já připomenu režiséra Kačera, který při jednou na Vinohradech při zkoušení řekl, pojďme to hrát tak, aby to už po nás nikdo hrát nemohl. Dá se to? Je, může se objevit herecká parta, která zahraje jeden kus tak, že ani po 20-40 letech si na to nikdo jiný netroufne? Já jsem to bral hrozně vážně, až fatálně. A Jan Kačer stál vlastně u mých prvních kroků v disku na jevišti, kdy jsme dělali Langrovu periferii a od začátku dokázal člověka nádherně, jak bych to řekl, začarovat, nějakým způsobem začarovat do toho problému. Začarovat říkám, protože jste uvěřili nemožnému. Jo. Jo. Jeho výraz je třeba nádherný, vedle tohohle řek třeba uvědomte si, že třeba ty, ty Shakespeareovské věci, které jsou v textu, že vlastně říkáme po, já nevím, tisících a tisících hercích, kteří byli před náma, který chodějí po mrtvolách těch jiných herců a který už to měli kdysi v puse a že to žije ještě dneska a máme tu možnost to znovu opakovat. Jsou to fatální osudové setkání s dávno mrtvým časem a s dávno mrtvými lidma. No a to, to byl pábitel, který vás prostě dostal do té obrovské, až vás třeba dokázal rozbrečet. Já si vzpomínám, že mě to tenkrát tak dojalo, ta fatalita toho problému, že já jsem mu naprosto uvěřil. A v tom je to velmi důležité. Hmm. Jestli se tohle to částečně teda pře přeneslo, tak no, no, on to v té době, myslím, nikdo nehrál. To je pravda. <laughs> <laughs> jak když jsem se dívala na to, na všechno, co jste v divadle zahrál, tak jsem objevila představení, které vlastně svět nikdy neviděl, kromě herců a režiséra, kteří to zkoušeli. A to byl Amadeus s vámi a s Václavem Voskou, který vlastně měl hrát Salieriho. Bohužel zemřel před premiérou. Jaký byl jeho Salieri? Fantastický, protože Jednak je samozřejmě celý ten problém, dneska je fikce historická. Nebylo to tomu nebylo tamu tak, ale ta hra sama o sobě je určitý model. Samozřejmě genius průměrnosti kontra genius a tak dále. Takže se tam setkávají dva rivalové. A pan Voska, mám pocit, byl mladší než já dneska a nazíral svět samozřejmě z jiný výšky než já, který jsem tam chtěl zase obstát a chtěl jsem odvést nějaký výkon. Mladý ambiciozní Mozart. Tak. A on už z toho nadhledu, já nevím, jestli už tam hrála roli nějaká předzvěst, říká se, že člověk už nějakým způsobem vnitřně tuší věci, které budou, tak se díval s obrovskou moudrostí, nejenom na svět, ale na celý ten problém. A, a hrál tak divadlo už prostě vědoucí, no Sokrates. A já jsem se pořád snažil, snažil, mrskal jsem tam sebou, cvičil jsem, dělal jsem kliky, sprchoval jsem se a nade mnou stál člověk, který se dovolával Boha, Boží spravedlnosti a tak dále, ale nesoupeřil. Konstatoval hořce a byl to výkon, který prostě byl naprosto diametrálně jiný, než jak se tyto věci tradují a jak se hrajou hlavně. Hmm. Tam nebyl souboj. Aplikoval jste vy potom směrem k mladším kolegům někdy tenhle přístup, když už jste se dostal vy sám do téhle pozice a viděl jste, jak někdo jiný se sprchuje, dělá kliky hmm. a strašně se snaží? No, já jsem to nikomu neimputoval, nikomu jsem to neříkal nebo nedoporučoval. Já jsem nikdy neměl sklon k tomu třeba přijít a režírovat někoho mladšího. To ne, možná nějakou jenom dílčí radou, protože obvykle to bývá v prostých věcech prostý, nějaký bych řekl faktologii, že řeknete, hele, možná, že bys tam měl udělat pauzu nebo se zastavit hmm. a otočit se a pak to říct. Jo, to jsou takový řemeslný věci, který říkal třeba mistr Štěpánek. Vejdeš, koukneš se na to obrovskou díru, ještě uděláš pauzu, i když je to neúnosný a pak to řekneš, zjednáš si pozornost. <laughs> no. Když jste zmínil Zdeňka Štěpánka, viděl jste Bohem? Viděl jsem Bohému, velmi jsem na to čekal, byl jsem zvědav, teďka ten poslední díl jsem nevěděl. myslím takový nejdrastičtější díl, kdy se vyřizovali účty poválečný. Ale zaujalo mě to samozřejmě otázkou, je, kterou zmiňují asi i jiní diváci, je ta typologie věcí, na který údajně teda režisérovi nezáleželo, ani to není důležitý, pravda, řekl bych podobnost jednotlivých postav a tak dále, ale to téma, ten scénář je výtečný a v tom předposledním dílu mě to nějak jako by i bralo, protože ta skutečnost a ty fakta, to, co ty lidi čekalo a co museli podstoupit za ty okupace, když šlo opravdu o život a kdy nešlo jenom o hereckou existenci. že? Jo. Srovnávat to s novodobou, nějakou skutečností, s antichartou hmm. a s takovýma věcma, to, to, to nemá srovnání. Umíte si představit, že jednou takhle bude někdo točit o vás? Ne, nedovedu já. Jedna... Počkejte, jak to myslíte? No, já myslím o vaší generaci, o generaci třeba lidí z městských divadel pražských, Františku Němcovi, Petrovi Kostkovi a tak dále. Že... Ano, to byly všechno kolegové, které jsme zažili. Tak já možná vždycky jsem všechno zažíval za 5 minut dvanáct, ale prožil jsem to s nima, nebo nějakým způsobem jsem při... byl přitom. Hmm. to byla taky docela hezká hra, i když jsme jí hráli, hráli málo, a, a, ale to téma byl jsem přitom. To je známá uh, sfilmovaný... sfilmovaný... Peter Sellers čenci zahradník. Ano. Za ano, ano, ano. <laughs> Já se ještě vrátím k těm hrám, které se nikdy neuskutečnily. A teď mám na mysli hru Joe Penhala uh, Dump show, kterou jste měli hrát v divadle Ungeld. Ano. A vy jste od té hry odstoupil. Z nějakého důvodu měli jste tam hrát se synem. Ano. Proč k ní nedošlo? Syn to přeložil a dal mi to jako dárek k Vánocům. Já jsem si to hrozně považoval. A bylo to téma prostě alkoholika, narkomana, otce rodiny, který absolutně e, selhal nejenom e, jako otec, ale jako herec. A, a stane se z něho takový šmé, prostě e, vlastně kabaretier, který e, droguje a, a pije a tak dále. No a to téma bylo tak depresivní a tak strašně. Takhle, ono asi zahráde všechno, jo. Ku podivu, já jsem se dopracoval asi no, těsně nějak před hlavníma zkouškami do nějaké podoby, která by byla možná jako hratelná, ale rozhodně jsem se v tom prostě necítil. A ono mě to sežralo, ono mě to zžíralo. Jako člověka. Jako člověka. Dotýkalo se mě to osobně, mých mě, různých pocitů a ne, takhle hrál bych to. Já bych to nevodevzdal. Já prostě jsem měl vždycky představu jiného jinýho interpreta, nebo to blbý slovo herce, a tak dále, který by se toho zmocnil jenom díky třeba nějaký životní zkušenosti, strašný a tak dále, mohl by to nějakým způsobem sdělit. A mě to znásilňovalo. Já jsem prostě říkal, ano, hrál bych to, ale mě by to ničilo, já toho nejsem skopen. Podstoupil jsem od toho. to. No. Pojďme zpátky k veselějším věcem. Když jsem zmínila vaše kolegy z městských divadel pražských, tak to byly zrovna ti chlapy, kteří vám říkali bystař a věcař, ale já se <těk> přiznám, že já vůbec nevím, co to je. Bistař. Já jsem měl období v, český v, československé televizi, kdy jsem hrál třeba Jirka Tyla, kdy jsem hrál Šumana a tak dále. různé postavy historické. Že ty byste Že zkrátka mě to říkal Boris Rezner, blahé paměti, že jsem bystař. A pak druhá, bych řekl, uchylka v uvozovkách je ta, že říkáte ty nevíš, co s rukama, že, jo, že jsem nebo já pracuji takzvaně s rekvizitou. Já mám rád rekvizity. Že to je doprovodný prostě znak k té, figury. Já nevím. Takže si tu rekvizitu vlastně i sám vymyslíte? Ne? Já si vymyslím, já si ji přinesu a buď to mě ji zrušej, anebo s ní pracuju, nebo s ní hraju. Ale není to to, že bych měl mít důlku kvůli tomu, že jsem jako v hereckých rozpacích. To je druhá věc. I to je možné. Jo? Ale Boris Rezuměr mě říkal věc, až musel jsem mít nějaký hodinky, nějaký kapesník, nebo něco, klobouk a tak dále. A když jsem to neměl, tak se mě ptali, co se stalo. No. Asi, kdybych měla rekapitulovat všechny ceny, které jste dostal, tak by toho bylo hodně, ale je tam cena Františka Filipovského za dubbing, cena Českého rozhlasu, cena ceny TT, vlastně několik, cena Tálie, televizní cena Elza, také cena Thálie za vlastně vaši práci v rozhlase. S odstupem času, jakou hodnotu to všechno má? No, já si to jakoby neuvědomuju, nebo není to o tom, tamhle mě stojí nějaký kus krásného skla nebo nějaký kus bronzu. Ono je to vůbec nesrovnatelné a já dokonce, musím říct, v běhu času to takhle nevnímám. Je to strašně příjemný. Je to nějaká fyzická, nebo bych řekl pojmenovatelná příležitost, kdy si takové všimné, Jo. Že třeba někdo ocenil ty věci nebo nějakým způsobem zavnímal, že to bylo dobrý nebo to. ale jako, že bych nosil tady nějaké výložky nebo si dával, nával vyznamenání a to, to, tak jsem to nikdy nevnímal. A to není skromnost. To. Rozmluváme spolu v den, kdy máte 70. narozeniny. A Asi se nedá jenom tak říct, že 70. je číslo a nic jiného to neznamená. Nedá. Já jsem si to do dneška nějak neuvědomoval. Jo? A tak to je dobré, ne? No, Je to dobré, ale najednou, když tam skočila toto číslo, to sedm, tak si říkám, je to sice šťastné číslo, narodil <laughs> jsem se v roce 47, ale nelíbíš se mi sedmičko. Včera běžel gen, který o vás natočila Olga Somerová. A vy jste k ní měl nesmírnou důvěru, protože dokonce ona je přítomná vyklízení vaší herecké skříňky, v divadle na vinohradech i jiných věcech. Jak to, že vlastně pustíte takhle někoho do svého soukromí, když si svoje soukromí docela chráníte? Ona stála taky při... No, no projekt, no, eh, eh, Víš, kdo jsi, to je ten britský tajemství rodu, tajemství rodu ano. A vlastně, když mě oslovili, tak já jsem nevěděl, koho bych no ne, poprosil, nebo kdo by to mohl dělat. Jako. A při práci jsem se setkal s Olgou Somerovou a prostě jsme si nějak padli do oka. A, to. a já jsem na ní chtěl počkat, protože jinak bych to nedělal. No a ona měla moc práce, takže já myslím, že asi rok a půl trvalo, než se k tomu dostala a mně se to vyplatilo. No a potom, když mě napsal pan Ferofenič, že jsem nějakým výběrem na gen prošel a že by byl rád, abych se ho zúčastnil, tak kdo mě mohl jiný napadnout, že jo, než Olga Somerová právě proto, že důvěra a to už je mimo jaksi kategorii, tam řekne, hele, ten je dobrý, tam by to udělal, on je velice zručný a on má, on má, s tím dokumentem zkušenost, ale 15-minutový dokument, to je, sama říkala režisérka Somerová, že to, to, to jako je kategorie, která se musí umět, jo? protože hodinový dokument, kde máte čas vybírat a nějakým způsobem to sdělení je obsahovější, tak ale v 15 minutách tam dostat něco to je těžké. <laughs> Viktor Price byl hostem radiožurnálu. Tak ještě jednou všechny šťastné sedmičky. Hodně zdraví. Děkuji, že jste si na nás udělal čas a za všechny, kteří nestihli některá vydařená představení, ať už divadle na Vinohradech nebo jinde, si tak lehce sobecky přeji. Ať to nikdy neříkej nikdy, co se týče divadla, třeba ještě alespoň jednou pleť. Já jsem moc rád, že jste mě pozvali a s radostí jsem tu dneska byl. Děkuji, ať se vám daří. Naschledanou.